Hi guys and gays, zdraví vás Melou u třetí epizody z Minecraftu z hardcoreu. Jak teďka můžete slyšet, to je zrušitelné, tak poslouchám hudbu kvůli trapným, poslouchám hudbu, pouštím hudbu kvůli trapným chvilkám mlčení, jako třeba byla teď. Tak, jdeme na to. Po minulém failu a smrti už se snad tentokrát nic nestane, já přežiji a budu moc pokračovat v této jakoby sérii. A děkuji za komentář další, který byl, ano, vyskoč, dobroš, špatno. Ale Minecraft mi nějak blbnej, a to mi blbne furt, to jste to mohli vidět už je minule. Jedno, no, trochu mám změněnou grafiku teda od minule, ale asi se to bude sekat, moment. Doufám, že se no, tak, když tak uvidíte moji plochu, to se nic nestane, doufám teda snad. To fakt nejde tady, to já se omlouvám, že to takhle dělám, ale to fakt jako, dáme vzdálenost, dáme velkou dáme střední, to už by se nemuselo, už je to plynu, nebo ne, nebo jo. No to už je takový plynulejší, to už bude snad. Jinak teda děkuji za komentář, který byl třeba pod mé video. Tohle nebudou let's play, tohle budou let's faily, budu to pojmenovat gameplay a říkal jsem, nevím, já už ten komentář se nepamatuju, četl jsem ho, já se pak ještě jednou přečtu a podle toho se budu teďka nějak řídit, jako děkuju moc, ty komentáře pomáhají. Jinak nevím, co bych tomu víc dodal. Teďka jako budu, jo? Jinak, teda jak jsem říkal, doufám, že neumřu hned. Začínáme docela pěkný lokaci, bažiny hned vedle jungle, takže nějaký houby tady, dokonce tady vypadá, no, pěkná jeskyňka tady dokonce je. Jinak natáčeli jsme už jedno multiplayer, 3 lidi to natáčeli z serveru jednoho, tady nebudu jmenovat, už ani nevím, jak se jmenuje, takže to je jedno. A natáčeli jsme teda a akorát, že se tam něco, a teďka nevím, co se tam pokazilo, něco se pokazilo, ale jsem si hrál trochu získat. Omlouvám se, doufám, že jo, natáčí to, dobré. Trochu jo, hrál jsem si s tím skenem, no to není důležitý. Takže tak. A jinak. Jo, tady jsem na tom serveru a tam se má vlastně tam kikli tu holku, s kterou jsme natáčeli, nebudu jméno Sarah 22, mám pocit, že se jmenuje, já jsem to dlouho nenatáčel, navíc my jsme byli na lyžáku týden, takže já si nic nepamatuju, Hrůza, je to se mnou BS a všechno možný, takže takhle. A můj Skype, omlouvám se. Zase po dlouhý době zase někdo píše, takže teďka zase čekejte asi spamy. No, že to nebude váš Skype, ale můj. A no, byli jsme na tom lyžáku, takže prostě nemohli jsme natáčet v tom případě, takže se omlouváme za další nevydávání videí. Jinak byla sranda, bylo zasněženo, ale to vás asi nezajímá.
Ano, to byla ta trapná chvilka. Koupíme si nějaký uhlí, ale jsme měli torčky a nevím, jak dlouho bude tato série a za to přerušení se omlouvám, možná to nebude ani poznat, ale přerušil jsem to, protože jsem měl vnik do pokoje. Jinak předpokládám, že Kofle vám říkal, že jsme byli na lyžáku v tom videu, který vydal, ale nevím. Jinak, co mi jinak, asi si půjdu těžit další dřevo, je tam netřina. Vlastně to spadá, o tolik. Tak tolik saplingů, teda mi ještě nespadlo z jednoho stromu. 12. Ty krás, to je docela dost. Jsem nečekal, že to bude tolik, teda. Jo, no, takže jak jsem asi prozadil, budeme natáčet s holkou jednou. Jméno, s kterým jsem říkal, necháme v anonymitě, věk říkat nebudu, páč mi to zakázala. Takže takhle, pomlčím. Teď trochu přeházím inventář. Tak si uděláme si nějaký točky. Dáme takhle, tak a půjdeme se kouknout do dobře. Půjdeme se kouknout do jeskyně. To budu muset vypípávat. Ne, jak to snad nikomu nevadí. Píseň jako je to písnička. Když tak dejte vědět, jestli bych měl pouštět něco jiného, ale bude trochu problém s copyrightem, takže jestli bych měl teda pouštět něco jiného, když tak napište, je to úplně, pokusím se vám vyhovět. A já nebudu dělat nic. Tak to složím. Bohužel to vykopu rukou. Jinak. No zatím neumíráme, takže to vypadá, meč jsem si chtěl dělat. Ježiši, zase to je, oh bože. No docela jsme si zažiližovali na lyžáku. Ale to není důležitý, vraťme se k Minecraftu, takže let's do this. Nevím, jestli bude nějaká děkovačka nebo speciál pro diváky, pro odběratele. Já, abych se přiznal teda, tak sám nevím, kolik máme sám nevím, kolik máme teďka odběratelů, mám pocit, že 23, což je docela dost. Jo, není to málo. Začali jsme před chvilkou, tak a jsem opravdu rád, za všem děkuji. Všem lidem děkuji, kteří dali odběr. Pokusíme se dělat co nejlepší videa. Jen pro vás a tak dále, hurá, je to. Jawajs, cože? Co mi zničil točku? Ježíš, creeper, aha. Já to věděl, nebo nevěděl, až mám vyplý zvuky, ale tak. Jeden z Lounska. Ty gosh. On tam bude vlastně někdy, já se lek. Už. Prozkoumáme tady to patrona zatím na začátku. Vykopujeme si nějaký iron a takhle, ale nejdřív tady prohledáme teda. To mi to vypadá, že to bude, hele, houbička, super. Tady ta druhá. Jo. Si takhle vykopneme. Doufám, že bude položit na hlínu. Akorát nevím, jak to funguje nějak, že ve tmě musí být, že jo, nebo něco takovýho. Jinak Starcrafty 2 asi udělám zase další postřeh ze hry. A nejen to, ale i další. Ale nevím, jo, no nejen další. Kampaň ještě udělám, ale po té 6hodinové reinstalaci Windowsek. Já jsem se skoro nedostal k počítači, ale tak jako dostal, jasně. Ale byl jsem línej, zapomněl jsem nainstalovat Starcrafty, takže nainstaluji co nejdřív. A tak. Jak jsem řekl, tak udělám snad co nejdřív. Jak jsem řekl. Jinak
zase další uhlí a na uhlí už asi poprdím trochu. Protože to nemá cenu kopat, no má to cenu kopat, jasně, že do torčky a do pece taky něco. Jo, slimeík, jo, nazdar kuku. Takže že bychom našli slime chunk. Je to možný. Aspoň bude sranda. Takže tady takhle si to nějak special vyznačím. Takže takhle někde tady byl slime. Jo, takže budu bydlet asi tady. Doufám, že se nespavnou jen dole jako, nebo ne dole, že prostě já jsem viděl vždycky tutoriály na slime chunky a takhle, jak je najít. Takovýhle věci, protože jsme s kamarádem hráli vždycky na serveru a nevěděli jsme jak najít slimy a on vždycky potřeboval nějaký brány a takhle potřeboval vždycky jako nějaký slime ball, že jo, aby prostě mohl postavit to a to. Tak jsem většinou viděl, že se to kopalo prostě ve výšce 2, nebo tak ne, to je blbost, že jo, to ve výšce třeba 5, jo, 6, 7 a takhle to, že jo, a takhle prostě tam byli a objevali se tam ty slimeové, tak doufám, že se budou objevovat i tady normálně nahoře jako. Nějak tohle asi bude typu, že kratší video, i když nevím, čas ubíhá rychle, jak jsem dlouho nenatáčel, tak nemám odhad. Udělám si tady už takový polodomeček, jinak jste si všimli asi, to už ale v minulém díle, no koukám, že tam mám blízkou východu, tak jsem si vypl tu věc tady vlevo, kterou jsem tam měl. Ty, tady mají spawner, ne? To není mu, au, ještě do mě něco šije ze zadu. Ježiš, ne. Sakra. No, já vím, že je overing. Takže naložíme si to znova. A už na to fakt já nevím, já prostě je to, všechno je na mě zlý. Všechno moc strašně na mě zlý. Takže jsem umřel, ano, jako vždy. Já tady to video tam dám na ten YouTube, ale napište mi, jestli vůbec mám hrát tady to, jestli nemáme dávat. Tak jak natáčíme 3 Minecrafty, to, tady to mě strašně, jak natáčíme 3 Minecrafty, Skyblock, multiplayer a ještě single, můj, a ještě ke všemu hardcore. Když tak napište, jestli to má vůbec cenu, já takhle brutálně failím, za ty legy se omlouvám. Takhle brutálně failím, vůbec mi to nejde, jak můžete vidět. Já se za to, ale to vypadá pěkně. To se dá použít. No tak tady snad nemůžu, zase budu jej schovávat takhle tajně. Jako úchyl o samotě. Jinak nevím, ale jestli dám to teda to první video na YouTube s tou holkou, kterou jsme natáčeli. Asi jo, i když nevím, zeptám se ještě Kuflo, jenom na Skypeu, to možná je on, co mi psal, já mu řeknu, že natáčím, ale teďka ne. Se kouknu nahoru, prostě sem. A uvidíme, vypadá to pěkně podle mě. Aha, to se nevyskočím, to jsem nevychytal. Sazenice dubu, ano. Úžasná druhá sazenice dubu. Takhle, tak. Doufám, že neztratím tu svou jaskynku. No, to vykreslování je vypíkuju, že fakt jsou lagy. No, vypadá to pěkně. Takže tak, tak uděláme zase začátek. Snad už neumřeme. Zajdeme si tam do té jaskynky tam a
tam bych to asi ukončil, protože takhle umírát a failit to fakt nemá cenu. Jako, neříkám, že mi to, neříkám, že mi to jde, neříkám, že mi to nejde, ale já to spíš neumím, hlavně ten hardcore. Ale tak co, je sranda, vy se nasmějete, já zaplejt vám zase 5,5 giga jenom tímhle videem, tak to je v pohodě, to mi nevadí. Teď to dělám pro vás a ze srandy navíc ještě ke všemu, že jo. Takže tak. Takhle stáváme, takhle budu mít 4, takhle budu mít 4, takhle budu mít 4 PC a... Takže to by bylo asi všechno. Takže tímto bych se s vámi rozloučil. To je zase copyright, co? No to je jedno, takže u dalšího videa, pokud teda mi ho svolíte, zatím čau.